Zdravíčko, dámy a pánové, já jsem Varmy a já vás vítám u nového videa. Dnešní video bych nejradši vůbec nenatáčel, protože se mi o tom nemluví úplně nejlíp a nemám moc rád úplně ty extrémně vážné videa. Každopádně vím, že vás to hodně zajímá, hodně se mě na to ptáte, píšete mi na Instagram, dokonce jsem udělal i takovou tu otázkovou sekci na Instagramu, kde přišlo skoro 500 dotazů a já si myslím, že i mám takovou trošku povinnost vám o tom něco říct, protože vás to zajímá a myslím si, že je dost důležitý, aby o tom mluvil i někdo jiný než prostě média, než prostě ostatní sociální sítě, na kterých to vidíte, a abych vám o tom řekl třeba trošku i něco já, můj průběh, kdy mě testovali, jak jsem dopadl na testech a tak dále a tak dále. Takže jdeme na to a nebudeme to nějak zbytečně zdržovat. První otázka, na kterou se pořád ptáte, která vás pořád zajímá, je: Varmy, máš COVID-19? Takže ano, mám, byl jsem pozitivně testovaný, měl jsem příznaky. V dnešním videu vám i řeknu, jaký příznaky jsem měl, kdy jsem měl svoje první příznaky a tak dále a tak dále. Všechno to začalo tím, že vlastně moje mamka se 27.10. potkala s nakaženým, potkala se s ním asi na 20 minut a měli rozestup určitě 2 metry. Každopádně bohužel stalo se a pravděpodobně se mamka od něj nakazila. Není to jistý, mohla se nakazit v autobuse, mohla se nakazit v krámu, mohla se nakazit kdekoliv. Každopádně 27.10. se s ním viděla, 28. on začal mít příznaky, v tu dobu to zavolal mamce, takže mamka se o tom dozvěděla a 29. měl pozitivní testy. Potom vlastně mamka byla v karanténě, takže já jsem s ní zůstal v karanténě, nikam jsem nechodil, maximálně do krámu, to bylo jediný, kam jsem chodil, aby jsme prostě měli co jíst. A mamka šla, myslím, v pondělí 2.11. na testy, potom jí zavolali vlastně 3.11., že má pozitivní test, a mě volali, myslím, 4.11. dopoledne, že jsem se setkal s nakaženým a že bych prostě měl jít na testy, jestli mám nějaký příznaky a tak. Já jsem toho 4., což byla středa, a mamka měla v úterý ten pozitivní test, tak jsem neměl zatím žádný příznaky v to dopoledne, kdy mi volali. Takže mi zavolali, řekl jsem, že se objednám na testy, má to být 5 dní po setkání vlastně s tím nakaženým, takže řekl jsem OK, objednám se na testy, půjdu na testy, všechno v pohodě, říkal jsem si, viděli se chvilku, mamka sice jako pozitivní je, ale třeba ten test vyšel špatně nebo něco takového, takže jsem tomu zase nedával úplně takovou váhu, ale řekl jsem si OK, budu dělat všechno, jako kdybych byl nakažený, takže jsem prostě nikam nechodil, nikde jsem nebyl, nic takového. A právě potom ve středu večer mě začaly brutálně bolet záda a to už jsem si říkal, ty krásu, Varmy, to je divný, mě normálně záda jako nějak extrémně nebolí, občas samozřejmě sedím hodně u kompu, tak mě to začne bolet, ale tady to byla taková jiná bolest, než na co jsem zvyklý. A jelikož já se dost snažím poslouchat svoje tělo, tak jsem si už začal říkat, to je to fakt divný, začaly mě bolet ty záda, tak jsem šel radši lehnout, říkám si, třeba jsem, já nevím, hodně běhal ten minulý týden, protože já jsem ještě chodil do krámu a teda běhat, tak možná z toho mě to bolí, tak OK, nebudu radši to riskovat, půjdu si lehnout. Tak jsem si šel lehnout, usnul jsem tak na hoďku a půl a probudil jsem se a brutálně mi bolela hlava. A to se mi taky za stolik nestává, občas se mi to stane z únavy, ale tady to byla taky zas trošku jiná bolest, takže už jsem si říkal, tyjo, je možný, že jsem to třeba chytil nebo něco, takže... Takže radši budu fakt poslouchat to svoje tělo, budu spát, budu odpočívat a uvidíme, co bude dál. Potom teda byl čtvrtek ráno, to jsem normálně streamoval jsem vlastně každý den, ale ve čtvrtek ráno jsem vypnul stream a začala mi tak brutální únava celého těla. Začaly mě bolet ruce, začaly mě bolet záda, začaly mě bolet hlava, začaly mě bolet nohy a byl jsem prostě celkově unavený. Šel jsem si lehnout a probudil jsem se až někdy v 8 v 9 večer. Což jako já normálně spím nějakých 5, 6, 7 hodin a normálně mi to stačí na celý den, chodím trénovat, chodím na zápasy, všechno. Jsem normálně sportovec, takže pro ty, kteří mě třeba neznají a dokoukali jste tohleto video až sem, tak je mi 24 a fakt sportuju, snažím se i celkově o sebe starat, nějaký vitamíny a podobné věci, takže jako nejsem žádný, že bych jenom seděl u počítače, což většina si o nás jako tvůrcí myslí, nic takového. No a právě potom jsem se zbudil někdy v těch 8 večer ve čtvrtek, pořád mě bolely nohy, bolely mě záda, hlava, ruce, ale pořád jsem měl čich a i jsem měl chuť. Obě tady ty dvě věci, které většinou, když je někdo nakažený, tak většinou tady ty dvě věci postrádá, nemá chuť a nemá čich. A já jsem měl obojí a měl jsem vlastně nějakých 37,8 jakože zvýšenou teplotu,
A říkal jsem si, tak to asi jako nic nebude, to bych buď necítil, nebo bych pravděpodobně tu chuť neměl. Jinak ještě jsem zapomněl říct, že mamka celou tuhletu dobu neměla žádný příznaky. Mamka sice byla pozitivně testovaná, ale jediný, co měla, tak bylo, že kašlala. Nic jiného jí nebylo, jediný prostě, že dvakrát zakašlala a měla trošku rýmu. No a já jsem pak začal mít právě ve čtvrtek tady ty příznaky, v pátek ráno jsem vstal a už mi bylo špatně i v pátek ráno, takže jsem si vzal prášek, šel jsem streamovat a zase to samý, zase prostě jsem celý pátek prospal a večer v pátek jsem začal mít horečky, měl jsem prostě 38,7, 38,5, 38,3, takhle mi to různě skákalo celou noc a celou noc jsem nespal. Potom vlastně jsem usnul a probudil jsem se v sobotu na ranní streamec. Na ranním streamecu už mi bylo líp než v pátek a ve čtvrtek, ale pořád jsem měl trošku bolesti, bolesti hlavy, bolesti zad, bolesti rukou. Už jsem začínal trošku kašlat. V neděli potom jsem se zbudil a už jsem neměl vůbec žádný jiný příznaky, jenom jsem měl kašel. Jediný, co jsem dělal, prostě jsem kašlal. Přestal mě bolet ruce, přestal mě bolet záda, přestal mě bolet hlava. Prostě jediný, co jsem měl, že jsem občas zakašlal. Pondělí taky jsem prostě kašlal a to byl jakoby jediný příznak. Každopádně v pondělí jsem byl objednaný na testy. Byl jsem naobjednaný na testy z auta, takže vlastně funguje to tak, že vy tam přijedete, buď je před vámi nějaký auto, nebo já jsem měl to štěstí, že tam nikdo nebyl. Přijedete, vyleze tam z takové budky nějaký člověk, u mě to byla taková mladá slečna, přijde, stáhnu sem okýnko, opřel jsem se o toho pirátko a teď jsem si říkal, ty kráso, všichni mě strašili, říkám si, hej Varmi, ty to ani nepřežiješ, až ti tam prostě strčí tu tyčinku, ale najednou jsem zavřel na chvilku oči, slečna říká, OK, je to hotovo, můžete jet. Tak jsem jel a prostě jediný fakt, co jsem měl, takže jsem kašlal. Takže jsem dojel domů a říkám si, hele, to fakt byla asi nějaká chřipka, protože ani jsem nestratil čich, ani jsem nestratil chuť a to je vlastně asi ty nejhlavnější příznaky plus teda ten kašel, ale říkal jsem si, mamka sice byla pozitivní, ale nic jí není, takže možná jsem si prostě jenom vsugeroval v sobě, že můžu být nakažený, když mě začaly bolet ty záda, začal jsem trošku prostě i panikařit a to tělo potom prostě se takhle zachovalo, ale pořád jsem nikam nechodil, radši jsem prostě zůstal doma, tak jak jsem měl v karanténě, všechno jsem dodržoval, za což jsem neskutečně moc rád, že jsem všechno dodržoval, že jsem nikoho jiného nenakazil a že prostě jsem nikoho ani nějak neohrozil. Takže potom mi přišly v úterý výsledky, asi po nějakých 30 hodinách, napsalo mi to SMSku, že jsem byl pozitivně testovaný na COVID-19 a že mě budou kontaktovat z krajské hygienické stanice, abych řekl vlastně kontakty, s kterými jsem se já setkal a který kontakty jsem já potkal, takže to jsem měl jednoduchý, já jsem nepotkal vlastně skoro nikoho, maximálně v chodbě jsem jednou mihnul nebo dvakrát mihnul tátu, takže to jsem tam nahlásil, ten jde na testy příští pondělí a dneska je vlastně čtvrtek, pořád doteď mám takový trošku kašel, jsem takový trošičku unavenější, ale už musím to zaklepat, naštěstí nemám žádnou horečku, žádný bolesti a hrozně mě to překvapilo, jak mě ta nemoc semlela, protože hodně jste se ptali na to, jaký jsem měl nejhorší příznaky, hodně jste se ptali na to, jak by bylo, že třeba někdo z vás jste pozitivní a nic vám není. A mě to hrozně zarazilo, protože já jsem snad v životě neměl horečku, nepamatuju si, kdy jsem měl naposledy nějaký antibiotika, kdy jsem byl prostě nemocný. Já fakt jediný, co mívám, tak mívám rýmu, tu mívám prostě celoročně, ale jinak, že bych měl někdy jako horečku, nějaký bolesti v krku a takovéhle věci, tak to mívám fakt hrozně málo, měl jsem to párkrát za život. A najednou tady to mě fakt docela semlelo, necítil jsem se vůbec dobře, všechno mě bolelo, takže určitě bych vám doporučil všem, neberte to úplně na lehkou váhu, zase říkám, není potřeba se z toho nějak psychicky hroutit, když vám vyjde pozitivní test, ale chce to poslouchat svoje tělo. Já třeba, co vám můžu dát takovou radu, tak já za stolik nejím třeba sladký a snažím se trošku držet tu stravu, ale když moje tělo v té době té nemoci si řeklo prostě, že chce sacharidy, poznám to na sobě, poznáte to na sobě určitě i vy, že chce prostě sladký, tak jsem mu dopřál nějakou sušenku, nějaký banány a tady ty věci. A myslím si, že i tak, nebo díky tomu, jsem vlastně to překonal docela rychle, trvalo to nějaký 4 dny, teda když to jako spočítám, plus teda teďko kašlu, doufám, že už to bude co nejrychlejš pryč, abych mohl začít běhat a začít zase brát zpátky tu svoji fyzickou kondici. Jinak během toho týdne, teď je to vlastně týden od nějakých prvních větších příznaků, tak jsem hrozně zhubnu. To je jedno z takových velkých negativ, že vlastně jsem zhubnul skoro 5 kg, kdežto já si držím pořád váhu 65, 66,
67 kg při mých nějakých 175 cm, ale zhubnul jsem během té nemoci nějakých 5 kg. Myslím si, že to je svalové hmoty, protože jsem fakt nic nedělal, jenom jsem ležel, odpočíval a myslím si, že budu mít co dělat, abych to zpátky nahnal, tak doufám, že to nějak dokážu. Hodně jste se mě taky ptali na ty testy, jestli to bolí, nebo jestli jsem potom krvácel z nosu, nebo co se stalo, když jsem měl pozitivní test. Říkám, přišla mi jenom SMSka, nebojte se, že by vás zavřeli někam do nemocnice automaticky, jak vám vyjde pozitivní test, to jste se mě hodně taky ptali, to se vůbec nebojte, to jako takhle to určitě nefunguje. Pak ty testy, myslím si, že to nějak jako nebolí, já si to vůbec nevybavuju, byla to otázka 10-20 vteřin, prostě vám strčí tyčinku do nosu, za chvíli vyndaj a je hotovo, můžete jet. Neměl bych z toho nějaký strach, neměl bych z toho nějaký zbytečný stresy, myslím si, že když to dokázali přežít na Slovensku úplně všichni, zdravíme naše bratry Slováky. Takže my tady v Česku, když nám to nařídí, tak to taky nějakým způsobem prostě přežijeme. Jak dlouho jsem čekal na test, tak na test jsem se objednával ve čtvrtek, myslím, kdy mi volala ta hygiena, nebo ve středu. A na test jsem šel potom v pondělí, nečekal jsem vůbec, přijel jsem tam autem, za minutu jsem byl hotovej, takže myslím si, že asi takhle to funguje ve většině částí. Někde jsem četl, že na některých těch testovacích místech se musí čekat až 7-9 dní. To si myslím, že je hodně a že potom už i ty testy můžou být trošku zkreslený. Dále jste se mě hodně ptali na to, jestli jsou testy placený, jestli jsem něco za testy platil, takže neplatil jsem vůbec nic za testy. Testy jsou zdarma, pokud vám to nařídí hygiena. Pokud vás to jenom zajímá, jestli jste pozitivní, tak si testy musíte zaplatit, myslím, nějakých 1700 korun, ale já teda osobně jsem nic neplatil. Dál jste se mě hodně ptali na moje první příznaky. Moje první příznaky byly ty bolesti zad a bolesti hlavy. Potom teda se k tomu přidala ta teplota a tady ty ostatní věci, ale celou dobu té nemoci jsem měl i chuť, i čich a pořád mám, tak doufám, že už o to nepřijdu. Pak jste se mě hodně ptali na to, jestli je COVID horší než chřipka. Hodně jste se mě na to ptali, byla to asi nejčastější otázka a já vám na tady tu otázku úplně asi nejsem schopný odpovědět, protože, jak už jsem říkal, já nebejvám nemocnej, já prostě jsem snad v životě neměl nějakou velkou chřipku a když už mám nějakou chřipku, tak prostě dvakrát zakašlu, lehnu si na jeden den a jsem v pohodě, takže já tady to úplně moc nemůžu srovnávat, protože já na to netrpím, ale za mě, jestli tohle měla být chřipka, tak to byla ta nejhorší chřipka, kterou jsem kdy v životě měl, takže každý to stáší jinak, každý je zvyklý na něco jiného, ale já bych to úplně asi nedokázal srovnat. To asi musí někdo, kdo třeba tady na to trpí nebo tak, můžete schválně zkusit napsat do komentářů, kdo jste si už tím prošel, nebo kdo jste, jaký příznaky měl, nebo nějaký vaše příběhy, všechno si určitě v komentářích dole přečtu. Další bylo, co jsem dělal, když jsem se dozvěděl, že mám pozitivní test, tak za prvý jsem byl hodně překvapený. Byl jsem překvapený, že ten test vyšel pozitivní, protože jsem všude v médiích čet, že musíte mít prostě brutální kašel, nesmíte cítit, nesmíte mít chuť a podobné věci. Přitom vlastně já jsem měl chuť, měl jsem čich, kašlal jsem trošku, začal jsem pořádně kašlat až vlastně spíš v to pondělí, úterý, středa. A najednou mi vyšel pozitivní test, takže byl jsem z toho docela překvapený, ale zase na druhou stranu byl jsem z toho překvapený míň než moje mamka, která neměla příznaky skoro žádný a najednou jí přišel prostě pozitivní test a musí nahlásit všechny, s kým se potkala a tak dále, takže byl jsem překvapený asi míň než mamka, trošku jsem to i čekal, když by právě ten čtvrtek, pátek, sobota bylo dost špatně. Potom jste se mě hodně ptali, jestli jsem měl nějaký změny nálady, tak změny nálady jsem na sobě nějak jako extrémně nepociťoval, samozřejmě když jste unavený, když máte horečky, tak asi nemáte úplně top strop náladu, že byste lítali v oblacích, to asi úplně ne, ale že bych nějak jako pociťoval primární změny nálady, tak to se mi úplně nestalo a hodně jste se mě ptali na to, jestli jsem se bál, že třeba se mi stane něco horšího nebo tak, tak já jsem si to nějak jako ani moc nepřipouštěl, já jsem prostě se snažil chovat tak jako se chovám v normálním životě pořád, kromě teda toho, že jsem nechodil ven, nikoho jsem nepotkával a tak, ale prostě normálně jsem se snažil streamovat, snažil jsem se komunikovat s váma na Instagramu, za což vám hrozně moc děkuju, že prostě i když jsem byl v tom nejhorším, že jsem spal skoro 15 hodin denně nebo 20 hodin denně, tak jste mi pořád ptali, pořád jste mi psali, ptali jste se mě, jak mi je, prostě podporovali jste mě, psali jste mi hezký zprávy, jak na Instagramu, tak vlastně na streamech, takže za to vám patří obrovský děku. Taky se samozřejmě našli nějaký borci, který mi napsali, Varmi, doufám, že chcípneš, což jako přát někomu něco takového, to vůbec nechápu, co jsi za člověka, že něco takového dokážeš na tom svém mobilu napsat.
ale OK, jsme tady na internetu, spousta lidí si ještě neuvědomuje vůbec, co píše, ale myslím si, že byste vy konkrétně, co jste psali tohleto, že byste se nad sebou měli zamyslet a že byste si to měli nechat trošku projít hlavou, protože můžete se to stát i vám, může se stát i vám, že budete nemocný, že bude někdo z vaší rodiny nemocný a myslím si, že tady to vám jako na psychice nepřidá, když vám někdo něco takového napíše nebo takhle. Já naštěstí už jsem tady vůči tomu docela odolnej, ale nebudu lhát, i tady ty zprávy. Prostě když vám je špatně, ležíte, máte horečku a chcete si přečíst něco hezkého, tak zamrzí to, ale na druhou stranu těch hezkých zpráv tam bylo víc, takže za to obrovský díky. Takže tohleto byla moje COVID story, doufám, že už mi bude jenom líp a doufám, že už nikdy takovýhle video natáčet nebudu muset. Každopádně, kdyby vám tady to video k něčemu bylo, budu rád, když tam hodíte palec nahoru, když mi třeba napíšete nějaký komentář, budu se snažit na komentáře reagovat, určitě jsem na něco zapomněl, snažil jsem se napsat si osnovu, což normálně nedělám, protože je to fakt pro mě těžký takovýhle video natáčet. Takže kdyby vás něco napadlo, ptejte se do komentářů, budu odpovídat, budu srdíčkovat, budu se snažit na komentáře reagovat, takže určitě se nebojte. Díky moc všem, kteří jste dokoukali tohoto video až do konce. Doufám, že se příště uvidíme u nějakého veselějšího a lepšího videa. Pokud jsem vás zaujal třeba já jako člověk, chtěl byste se mnou někdy pokecat na streamech nebo tak, můžete si dát odběr a zvonec, dát tomu šanci, pokecat někdy se mnou. Instagram je když tak VarmyLP, tam dávám vždycky všechny novinky, dávám tam vždycky novinky jak z mýho života, tak ze zákulisí streamu. Ty, co mě sledují na Instagramu, se o tomhle tom všem dozvěděl jako první, takže za vás hrozně moc díky. A teď už je tady to video, nesmím zakončit naší krásnou věčnou větou a hlavně mějte se krásně.